Každoročně v dubnu si občané i hosté v Sudicích připomínají ukončení světového konfliktu a stejně tomu bylo i letos. V Sudicích dneska slavíme 79. výročí osvobození naší obce českou armádou, kde vlastně v těchto místech překročila poprvé noha českého vojáka a vstoupila na české území. Pietní setkání zahájili tóny státní hymny. Následně byli přivítáni hosté. Abych vás přivítal jménem krajského vojenského velitelství Ostrava na dnešním pietním aktu konaném u příležitosti 79. výročí zahájení Ostravsko-Opavské operace. Starosta obce poděkoval všem za účast a zároveň v krátkosti seznámil přítomné s historií samotného pietního místa. A tento historický okamžik se zapsal do dějin naší obce a vlastně držíme tyto pietní akty po celou dobu. Každý rok se zde scházíme a dáváme tak úctu všem padlým, kteří vlastně padli během druhé světové války. Slova řečníků připomněla ve válce vyhaslé životy tisíce občanů a stejně tak i zaslouženou památku na ně. No, já jsem přesvědčený, že je velmi důležité si připomínat historii a minimálně proto, aby se už nikdy neopakovala. Historik Slezského zemského muzea v Opavě přiblížil průběh zde probíhajících bojů přítomným občanům, zejména dětem a mládeží. Každý rok sem přijíždějí veteráni, jejich sice čím dál méně, ale pořád jsou to ještě veteráni, kteří se i zúčastnili těchto bojů a i oni vlastně přicházejí vzpomínat na tyto místa. Následná slova patřila duchovnímu a jeho přímluvě u Boha za pokojný věčný spánek padlých a za prozření těm, kteří se z války a jejího utrpení stále nepoučili. Následně byli k památníku, u kterého stála i čestná stráž, pokládány květiny přepásané stuhami v národních barvách. Mnoho vojáků padlo právě zde v rámci Ostravsko-Opavské operace, někteří ve vysokém věku se tohoto památečního dne navzdory studenému a deštivému počasí zúčastnili osobně. Já vlastně děkuji všem, kteří dneska přišli na tuto akci a děkuji, že si vzpomněli a přišli uctít památku všech padlých. Pietní akt zakončila čestná salva. Ze Sudic Radana Doležilová.